Oblíbenost sportovního odvětví známém petang v Moravských Knínicích svědčí fakt, že se zde konal v poslední květnovou sobotu v pořadí již 17. ročník turnaje s názvem Knípe Cup 2019. Letošního tradičního léty prověřeného sportovního podniku se zúčastnilo 18 dvojic hráčů a hráček ve věku od 5 do 65 let. Stejně jako v uplynulých letech nechyběl ani akci mezinárodní prvek v podobě dvojice hráčů ze zahraničí. Pořadatelé Pavel Mareček a Mirek Pleskač zvolili zhodně jako v loňském ročníku švýcarský systém turnaje, kdy každý soutěžní pár odehrál 5 utkání. Celkem bylo odehráno 45 utkání, mnohdy velmi dramatických duelů, které určily následné konečné pořadí. Všichni aktéři ve hře s koulemi strávili však na kurtech příjemnou sobotu a každý si odnesl věcnou cenu jako upomínku na tento turnaj. Takže nyní tedy ty výsledky. První byli Tomáš Olbort a Jiří Barák z Brna. Druzí skončili Petr Staněk a Pavel Hanák, také z Brna. Třetí byl Ladislav Mignon Pleskač s Robinem Pleskačem z Moravských Knínic a z Podolí. Čtvrtí byli Pavel Mareček, Ivone Marečková z Moravských Knínic. Pátý skončil Zdeněk Tyšl a Petra Lužová z Brna. Šestý byl Miroslav Pleskač a Zdeňka Pleskačová z Moravských Knínic. Sedmý byl Vladimír Matuška a Naděžda Matušková z Brna. Osmý byl Pavel Pfeifer a Martina Skřičková z Bílovic nad Svitavou. Devátí skončili Karel Fischer a Vítek Fischer z Veberské Vytýšky. Desátí byli Jaromír Širůček a Eva Širůčková z Moravských Knínic. Jedenáctý byl Lukáš Kunc a Andrea Kuncová také z Moravských Knínic. Dvanáctý byl Rostě Nahodil s Terezou Doležalovou z Veverské Bytýšky. Třináctý byl Josef Šojat s Ilonou Šojatovou z Moravských Knínic. Čtrnáctý byl Lukáš Vojanec s Liborem Vojancem z Kuřimi. Patnáctý byl Patrik Pleskač s Krištofem Pleskačem, jeden byl z Moravských Knínic a druhý z Podolí. Šestnáctý byl Bronislav Mauer a Marie Mauerová, oba z Moravských Knínic. Čtrnáctý byl Jarník Baumann s Roland Stanbridge Miles z Německa a Velké Británie. Osmnáctý skončili Martin Nahodil s Dagmar Nahodilovou z Veverské Vytýšky a Moravských Knínic. Vítězem dnešního klání, a to po delší době se nám tady sešlo opravdu velké množství dvojic, 18 dvojic, to si dlouho nepamatuju, že tady bylo, protože běžně bývalo tak 12 a tak. A s 18 dvojicama je to opravdu velmi, velmi nabitá konkurence, když některé dvojice hrají nějakou tu brněnskou soutěž a mají to, jak se říká, v ruce, že? Takže, abychom to nezdržovali, tak na prvním místě se umístil Pavle 14. S číslem 14 a je to Tomáš Olbort a Jiří Marek.
Tady, přátelé, ta medaila není jako čokoládová. Ale nebude ani ze zlata. Ale usmívej se aspoň, ne? A nebude, nebude ani ze zlata. Takže děkujem. To jsou... Místě se umístila dvojice opět Petr Staněk a Pavel Hanák. Natáhni to břicho. Všichni tři. No, třetí místo obsadila domácí dvojice, manželé Marečkovi. Nenechte je hrát spolu příště. Čtvrtý. Na páté místě Preskačová Zdeňka a moja maličkost. Gratuluję.